Vážení přátelé, the server is... budeme v offline módu. Takže zatímco u Metal Gear Solid 5 Ground Zero jsem začal tím, že tato hra má autosave feature, tak tentokrát začneme tím, že servery jsou offline. Takže vás vítám u kampaně z Metal Gear Solid 5 Phantom Pain. A doufám, že ty kasceny, které jsou před menu, výborně. Takže já budu držet hubu. Unresponsive. Tower, do you read? Shit. Comms are down. To je zajímavá kazeta tady. Sony, taková reklama, ty brďo. No tak aspoň tady je napsaný, že fakt na tom dělá Hideo Kojima, no. Dokonce i Troy Baker. A David Bowie. To bude copyright jako prase. Já neznám ten text. Jo, počkat. No očividně jsem v nemocnici, protože příběh Phantom Pain navazuje přesně tam, kde skončil Ground Zeroes. Ta hodinová kampaň. To už je lepší. Sestro, je to ta správná krev? Taková zajímavost, já mám nula negativní, takže bych mohl dát komukoliv. Krom člověku s nula pozitivní. Hatch. Čivně jsme v Anglii. Nebo aspoň příznivci Anglie. Příběh je nasazen do 80. let, což už teda vzhledem k tomu, že to navazuje, že jo, na Ground Zero, kde jsme právě havarovali, tak logicky. Big Boss má bolest, sestro. Kde jsem? Ha? Co je sakra?
V has come too. V has come too. A teprve teď máte titul, teď máte teprve herní menu. Což jako dobrý na jednu stranu, na tu druhou stranu, když to spustíte, aby vy sám takový blbej obdélníček, jenom v tragickém rozlišení, a vy si to chcete nastavit, tak je to docela blbý. Jinak, ještě mi naštvala jedna věc. Toto. What the fuck. Naštěstí je tady toto. Takže aspoň něco. Děkujeme aspoň za tohle. Já nevím, já nějak ztrácím hlas, jo. Grafika jinak, můžete se podívat, jo, všechno jsem dal nějak na max, doufám, že teda až na tohle, no. Ale teď už nebudu zdržovat a jdeme na to. Co obtížnost? Tři dny po probuzení. Chtěl jsem dát český titulky, v instalace je v češtině, hra není v češtině. Přeberte si to. Přijde mi to stupidní, ale je to tak. Can you hear me? Are you having difficulty speaking? Can you move your head? Vždyť to dělám už. Ano. Just nod if you can hear me. Jo, right trigger, jasně. Mhm. Díky za snahu Konami, aspoň že jste nám to dali jako do češtiny, teda pro klávesnici a myš, děkujem. Look up, please. Víš, to nejde. Very good. Thank you, sir. How do you feel now? O mnoho lépe. What is your name? When were you born? Can you recall? Ano. Big Boss. Datum narození neznám. Oh. Tak já s dovolením napíšu Fartight. A zcela nečekaně 9. května. Kdyby to někoho zajímalo, 1990. Tak, znáte část mého rodného čísla. Now then. Please try to relax. There is plenty of time. I need to tell you something. Please listen and try not to panic. Zbývají vám 3 minuty života. Quite some time. Yes, yes, I know. You would like to know how long. I'm afraid it's been 9 years. Ty br... což je? Nosokoma! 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 Nurse! Calm down! Calm down! Try not to panic! Ofiseme! Try not to panic! Now! You'll be all right. Upřímně. Už jsem se cítil lépe. Ježišmar. It's been 1 week since you came to. Now, let's try getting you out of that bed. Jo, pokračuje tutoriál. Don't worry. You've lost some strength, but we've been maintaining your muscle mass through massages. CPM therapy and EMS. Tak tomu nevěřím. Now, I need to explain something to you, but you must... But do not panic. Ne, já vím, co se mu stalo. A kdo viděl jakýkoliv obrázek, tak to ví taky. Ano. In an explosion. Ano. Upon examination,
we discovered 108 foreign bodies embedded within. Cože? In addition to shrapnel, we also found fragments of human bone and human teeth. Most of it was removed, but some of the fragments still remain. They are located near your heart and in your skull. Co? Look at this. Oh. The fragments are lodged deep within your cerebral cortex. We couldn't give you an MRI, the metal, you see. But even if we were to extract it, you would most likely suffer a brain hemorrhage. Oh. Mental and physical impairment are unavoidable. However, your current status is not life-threatening. Mm-hmm. Děkujem. Díky. One more thing. Co zas? This X-ray is on your upper body. You better look now. Best to understand your situation sooner than later. I know it's difficult, but please look down. It's best to see with your own eyes. Be brave. Jenže ta druhá tam není. Já bych nevím, jak bych reagoval v takové situaci. Ty brďo, to si neumím představit toto. Ale to není angličtina, to zní jinak, to čím ten doktor mluví normálně. Že jo, Bepičku? Ano. You should be dead, but you're not. You should be dead. Your enemies are everywhere. We must alter your appearance immediately. Počkat, co? Otherwise, I fear you won't leave this place alive. It's a wide open world out there, so there's something we need to take care of first. A to je? I'm going to change your appearance. We have no other choice. What you look like, however. Ale o to oko nepřišel během té havárie, kdo hrá Metal Gear Solid 3, jakože já bohužel ještě. Okay. Jakože teda já ještě ne, ale mám to. Tak vidíš, že od něho přišel tam. Ježíš, tady je. To vypadá jak debil ten člověk. Já bych chtěl k normálního Big Bosse. Ten tu není. Možná tohle. Můžu s tím nějak točit? Nemůžu. Proč to tetování vypadá jak retardovaný Tyson, tyjo? Jo, to je všechno, jo. Ne. Tak já nevím, někoho normálního, jako. Moc vousů. Takže by tohle? Dáme tohle. Oh. Aha, dobře. Jo, to je možností, ty brňo. Já mám trošku větší obočí teda, no, hustší. Asi zhruba takhle. No, vousy dobrý.
Agle. Jo, spíš jo, to je moc možností není, no tak. Necháme černý. Oči mám, myslím, jak já mám oči vlastně modrý? Jo. Co já vím, asi. Nemám tu zrcadlo. Nebo mám hnědý oči, já vlastně ani ne, já teď... Undertaker. Skoro. Necháme to takhle. Jo, to je jakože pravý a levý oko, jo. Tak uděláme Davida Bowie, jo. Ne. Jo, můj otec má modrý oči. Teď jsem si to vedl, já myslím hnědý. Necháme to tak. Nos, cheeks, pusa. Možná trošku větší red. Vrchní. Ale to by šlo. Skin nepotřebuju feature. Jsou tu brýle. Proč nevypadat jako úplný debil? A nebo víte, co mě teď napadlo? A jak ne, to není netopír. Jo. Ale předpokládám, že tady ten avatar bude do multiplayeru především. Který ještě nefunguje. Ale abych rád hrál za normálního Big Bossa, a ne tady vole nějakou upravenou smažku. Takže já mám i oko. Your face has healed nicely. To tell you the truth, these bandages were more for your protection. To hide you from those who want you dead. Like this guy in the doors. Your name is Ahab. Forget everything. Your name, your past. Já jsem si dělal srandu, ale. Doktore? This is you, as you've lived until this day. Tomorrow, it becomes a phantom. Kam zmizel? Not yet. The patient and an expert saw my face. Of course, consider it done. Huch! Že by to byl někdo další? Z té havárie? Kyselina. Tak ne. Vlastně, co by tam dělala kyselina, blbče.
Ale byla to dezinfekce. Okay, have time to go. What happened to the woman? The woman? We gave her a light. She took the short way down. Who are you? Who am I? You're talking to yourself. So? Been watching over you for 9 years. You can call me Ishmael. What the hell is going on? Well, the good news is, here in the land of the living. Bad news? Oh, well, what you did. On your feet, soldier. The whole place is coming down. Tak nohy má obě, a myslel, že přišel i volt něco ještě. Nothing like a little digoxin to get you back in the game. Come on! Ono je důležité říct, že já jsem absolutně totálně čistý od spoilerů. Já jsem nesledoval vůbec nic. Bacha, vozík. Ale no tak, big bossy. Nebo mám říkat Naked Snake, jako... Ale jsem rád, jak to jde krásně plynule. To by stalo za to dokonce jít dávat 60 FPS. No tak bych bol... Já nemůžu. Aha. Nebudu se doufám takhle plazit celou dobu, hele. Jak je pravda, že on 9 let nechodil, že jo, tak to dává smysl celkem. A na nějaký masa... Na nějaký masa, že si nehrajem. Ale jo, šlape to plynule, to jsem... Furt nic. Už. Vádneš to, pojď. A počkejte. Au. Yeah, no shit. Děkuju. Podle toho zábradlí by to určitě šlo. Ale řekl bych, že vypadá... Jo, je to skutečný obličej, tak fakt je to jenom pro multiplayer, to je dobře. To by totiž Kojima teda pěkně dosral teda. Už. Co nebo kdo to sakra je? To se ptám já. Something's coming.
Mhm. Aha, dobře ti tak. Hele, nechtěl bys mě třeba nést, vole? Ne, já se budu blížit před tebou. Pozor, už. No jí. Dokonce už ani ruku. Ježišmarja. A než to, pojď. A je to tu. No ještě úplně ne, ale v rámci možností. Aha, už to vidím, co má s rukou. Au. Next time brace yourself. It's always good to try and manage your injuries while hiding from the enemy. A nebylo by úplně nejlepší si to nespůsobit. Uh-oh. Vypadněte. Hodně rychle. Dělej. Big bossy. Rychle. A už chodí jako člověk, je to dobrý. Co je muže, najednou nemůže. Aha. Jo, to je někdo jiný. Kde jsi byl celou dobu, ty mrpče? Doufám, že se nepodívá pod tu postel. No, tady nikdo není. Ne, vůbec tu nikdo není. Aha. No, oni hledají mě, předpokládám. Teda,
No, rozumíme si. Počkejte, já toho fakt nenapadne podívat se pod tu postel. Jako fakt ne? Tak ne, no. Dobrý, on tady, on se nedívá už. Jasně, press the stance button. Prostě, jak počkat, jak escape cover. Jakože myšleno, že to není nastavený? Jo, díky vole, to mi fakt pomohli jste. No, dejme tomu. Kvěčko to není, Ečko to není. Shift it dash. Jo. Aha. To bylo rychlý. Ten je minus. Rychle. Čau. Co je, vole? Přibíhám, no. Co je, sestro? Oh,
ten zadek. Do těch dveří, chlapče. Ale ten za... Kojima, co máš s těma zadkama? Bylo to v jedničce, bylo to i v dalších dílech. O co mu jde? Já bych řekl, že teď už je to spíš takový easter egg jenom. Tak co, půjdeš někam? No a co s tím? Aha. To je moje šance. A fakt, že by si ho nevšiml. To tomu prostě nevěřím, jako. Jako vemte si, jak je tam nenápadné, jako. Vece, šup. No hlavně, že se oba, že se hejbá, že? Co chceš dělat s tím RPGčkem? To není dobrý.
Teď se pohnul. Okay. No, ale koleno. Oh. Střel to. A jaký jsi byl, vole. Tak tohle byl skutečný Fartite. Až na tu vodu. Co by mělo být? Ne. Já chci taky zbraň. Kip. Tam to asi nepůjde. Ty bylo dobrá. Спасибо.
Jo, jasný. Sypíš, to jsou ty roky tréninku. Krom toho, že do mě vůbec nestříleli. No hezký, no. Ty brďo, Max Payne. Už během první chvíle jsem udělal chybu. Jsem nečekal, že už to nebude skriptovaný, no. Nic jenom mě neví. Taky ne. V první sekvenci udělám chybu, tyva. Klasika. Tak asi jo, no. Prčic. Ještě, jo, ještě jeden. Jo, to jsem se dobře zamčel. Já ho nevidím. Taky není dobrý. Chtělo by to ten kavr. To je frajer. Čau.
bych řekl, že jsem se mohl proplížit ven. Co je zase sakra tohle? Tohle bych řekl, že potom je ten boss v jedničce, Psycho Mantis. Jo, dobrý. Aha, jo. Snakeu, hoříš? Je zbytečný. Není tady něco jako... Něco jako hasící přístroj. A nebo tak. Jo, to je ta helina. Ten tam stojí a čumí jen. Hmm.
Oh hej, no, to jsem si taky všiml. Rychle pryč. Než si mě všimnou. Game over. Ty vole, díky. Čup. No, má to na pravé straně, tak musíme být v Anglii. Jo, nezapomeňte se děti připásat vždycky. Ahoj. Ty brďo, to bylo intro. Jo, ještě dál. Jo, na Kypru jsme. 11. března 84. Kde je? To není dobrý. Co to kur... Fénix, jasně. Jojo, aha.
Tak jo, nejprve obří velryba, teďka Fénix a nakonec se z toho vznikl. To nebude Psycho Mantis asi. Ani ne, člověče. Já pím. Kuš. Kuš, dostrm. Čtyři náboje, jenom jsem se netrefil, tyhle. Ty vole. Přebiju. Nebylo by dobrý skočit do jezera třeba? Že jo? No pochybu, že jak jsme na Kypru, tak do moře. Tak aspoň ta voda. Hey, achievement. S, codename Chick. Já jsem dobrý. No, ten alert, no, to ten mě mrzí. Dva hity, 7 headshotů, přesno 82%, no nic moc. A aspoň tak, no. Takže tím bych ukončil první epizodu a určitě se těšte na další, samozřejmě, že chci to natáčet celý.